příjemný březnový večer. Teplota okolo 8 stupňů. A já jsem na Nordic Walkingu, klasika. Teďka v březnu ještě nejedu úplně naplno, takže jedu tak 4x týdně. Tak jak mi to vychází. Teďka mi to vycházelo furt ty 4 týdně. Včera jsem byl v posilce. Cvičil jsem mimo jiný nohy, takže teďka jsem v takovém stavu, že nemůžu jít dolů ze schodů ani dolů z kopce, aniž by hrozilo, že se zřítím, protože mám trošku ty nohy přecvičený, takže je to docela výzva. No ale jinak. Takhle na tom chladnějším počasí mám rád, že nechodí tolik lidí. A je příjemně, člověk si vezme mikinu a je to tak akorát. No. Ještě teda není před letním, ještě není letní čas, takže mě to vychází, takže musím vycházet prakticky, přijedu z práce a akorát se musím převlíknout a běžet. Stejně vlastně se vracím za tmy, takže je tam vychází jedna, dvě trasy, kde vlastně větší část té trasy pak je někde po nějaký osvětlený cestě, řekněme, nebo po takový, která není úplně pod mě neschudná. A tak. No ale vlastně teďka příští týden už ten letní čas bude, takže pak mi to vychází docela příjemně. No teda. Každopádně teďka mi to vychází většinou ty denní tury tak na hoďku a půl, což je tak ideální. Vychází mi to cca na 7-8 kiláků. Dneska půjdu kratší. Cca 5. A myslím, že těch 7-8 je celkem ideální. Jakmile začne ten letní čas, tak zkusím začít s nějakýma těma 40 kilometrama týdně. Teďka mi to vychází zatím tak do 30 max, spíš 25. 30, tak nějak něco takového prostě. No. Běžec. No nic, každopádně ještě se úplně nezelená příroda. Já myslím, že teď to začne. O Velikonocích už by mělo být teplo. Třeba už to bude chodit bez mikiny. Tady má být 16 stupňů, takže to by mělo být OK. Takže to byla jenom takový moje, řekněme, shrnutí, připomínka se, video připomínka. Možná spíš pro sebe, než pro nějaký sledující, ale tak. Ptáci zpívají, slunce zapadlo, vzduch je příjemný po dešti, takže já jdu pokračovat.